Je to už velmi dávno, co na tajemném ostrově Mata Nui na břehu Zlaté pláže vyplavalo 6 kanistrů. A z nich se zrodily nové legendy. Tahu, statečný Toa ohně. Leva, bystrý Toa vzduchu. Gali, vznešený Toa vody. Kopaka, mocný Toa ledu. Onua, moudrý Toa země. A Pohatu, silný Toa kamene. Společně bojovali proti temnotě zlého bratrstva pána stínů Makuty a proti jeho děsivým monstrům, které ohrožovali Toa i celý svět. Ale čas plynul a vynořili se noví bojovníci Toa Nova, vyzbrojení strašlivými zbraněmi a silnější než kdykoliv předtím. Toa Nova použili veškerou svou sílu, dovednost a moudrost, aby přemohli mocného Bohrokkal a děsivého Rakši, stoupence nebezpečného Makuty. Přinesli strach a hrůzu do Mata Nui. Ale noví spojenci se přidali k boji a pomohli Makutu porazit. Tajemství podzemního ostrova Metru Nui bylo objeveno. Před dávnými časy měl ostrov Metru Nui své vlastní hrdiny. Tito Toa bojovali za spravedlnost a vší silou čelili každému nebezpečí, aby ochránili své město. A když je k boji vyzvali Vahky, roboti naprogramovaní sledovat, dopadnout a zničit, vyšli Toa do boje. Statečně se postavili proti nebezpečným protivníkům a boj nikdy nevzdali. Nezáleželo na tom, kdo jim stál v cestě nebo jak byl vyzbrojen. Toa vždy zvítězili. Ale v ostatních vzdálených zemích zlo stále rostlo. Obludná monstra byla vypuštěna, ale brnění Toa oblékli noví bojovníci. Na výpravě za legendární maskou života je nemohli zastavit žádné překážky ani na zemi, ani pod vodou. Nezáleželo na tom, kde byla maska ukryta, nebo kdo se jí pokusil ďábelsky zmocnit a rafinovaně ukrýt. Toa ji našli. A vybaveni novým brněním a zbraněmi byli připraveni chránit maskou i celý vesmír. S nepřáteli všude kolem pod neustálým útokem. Ztracení v hlubině neznámého oceánu. Obklíčení nepředstavitelnými monstry. Toa vždy našli způsob, jak zlo porazit. Nezáleží na tom, co přinese budoucnost. Odvaha a smělost opravdových hrdinů budou existovat navždy. V roce 2008 čeká na to největší výzva. Boj se zlem ve středu vesmíru. Toa Nova znovu vytáhnou do boje. Schyluje se k rozhodující bitvě.